Je to tak, Tomáš Vančara dostal svolení od klubu odcestovat. Jsme před dohodou s týmem, který o ně měl dlouhodobý zájem, ale ještě jsou třeba domluvy doladit detaily. Úplně takhle bych to neřekl, ale přesně samozřejmě tohle je velký signál, že ten transfer se pravděpodobně stane. Určitě velmi, velmi těžký rozhodování. Já jsem vlastně dlouhodobě mluvil o tom, že chceme samozřejmě ten tým nechat co nejvíc po sobě. Stejně tak víme svoji roli na trhu a my vlastně jsme všichni zásadní hráče, máme pod dlouhodobýma smlouvama, takže víme, když ten transfer se stane, tak je to za velký peníze a prostě ten pokud se stane, tak jsou to částky, které vlastně je složitý odmítat. Adam má lehký problém s kolenem, čili jel na vyšetření do Prahy. Nečekáme, že by mělo být něco závažnějšího, ale na pár dní nám vypadne z tréninkového procesu. Tak, jak jsem vám zmiňoval, já nemůžu říct, co se týká příchodu i odchodu, ten kádr, prostě v kádru bude pohyb nadále, já nemůžu vyloučit nic, ale jak jsem říkal, myslím, že jsme, co se týká odchodu, v komfortní pozici, že pokud prodáme, tak prodáme za veliký peníze a uvidíme, co se stane. Samozřejmě ten zájem o naše hráče je velký, nás to na jednu stranu samozřejmě těší, protože se ukazuje, že ty kluci mají kvalitu, ale vlastně jednání jsme vedli konkrétní jen co se týkalo Tomáše Čvanča. Tak nadále je to ve hře, my samozřejmě bychom byli moc rádi, kdyby Matěj tady s náma byl nadále, ale samozřejmě i pro nás všechno má své limity a nemůžeme čekat do nekonečna. Pokud by nepřišel Matěj, tak přijde jiný brankář ještě, ano. Tak pokud se ten transfer stane s tím, že říkáme, že zřejmě ano, tak jak jsem zmiňoval, určitě počítáme s tím, že někdo přijde s podobnou typologií.